Ale když pohladíte psa, on vás kousne a vy už nikdy nepohladíte psa, tak tisíce dobrých psů zůstane nepohlazeno. Tak já to zkouším pořád znova. Tak proto jsem přišel na ten záchod. Bylo to u Pelhřimova, Nové a Pamele říkají, že demokracie nejde dopředu. Podívej se, reklamy sice, ale čistota dokonalá, jídlo, čerství všude a jdu se podívat na záchod, tam se pozná kultura národa. Já jsem tam vešel, modré světlo, začala hrát jemná hudba, vedl mě takový chlap z traku, víte, ten řidič, z týráku, silnej. A já nevím, co mi to napadlo, mu povídám, něžná hudba, že? A mu říká, na mě to neskoušej. Přísahám. Já vám přísahám, že nelžu. Já starý, kolik už je měl, já přišel k ženě a on tam vedle ní stál s kafíčkem. U těch kulatých. Já teď neviděl, jak tam přijde. Jsem tam přišel, tak jsem se na něj polepal, on je tady zase. A odešel pryč, nechal tam kafe, až napadl, co se mu stalo. Já pán, no jenom jsem řekl, že je něžná hudba. Ona pán na záchodu se baví s chlapem o něžný hudbě. Takže ona mi vychová, představte si, vnoučkové, to se nerad skupím s tím, to je premiér, my udělali politický župan. Oranžový. Dole zelený proští takový, jako močál. Tady takovýho modrýho ptáka vyšitýho. Tady třešničku, takovou povadlou. Tady vzadu černý kříž. A tadyhle udělali můru a pod tím Harry Potter. Já jsem opravdu byl v tom županu, to mám možná už vyprávět, já to nerad říkám. No a já mám to říkám, jak to je. Zkrátka jsem vyšel ven z vany a byl jsem vykoupaný. Měl jsem ten župan na sobě. A teď jsem, vnuk mi koupil to kolo, na to kolo si, teda na kolo, abych prý víc nepřijel, že jsem kardiak. To si, aby víc tak takový to korejský světlo, jak svítí takhle, víte, nebo pořád. Bylo tam na stole, žena byla zrovna v kuchyni, krájela cibulku a pak udělala mi radost. Janušce, ty jsme spolu dlouho už. Vlez jsem na stůl, na týnský konferenční, roztáhl jsem politický župan a teď to teď říct, jo. Vzal jsem to světlo, rozsvítil, jak to takhle dělá, a nasadil jsem si to na výčnělek. Rozhoupal jsem se a já jsem pověstný, že jsem slušný člověk a zavolal jsem, Januško, vletěl jsem svítící čmelák. Ona tam vběhla, držela pánev a udělala, jo, uhodila mi. Nastal otok. Já jsem říkal, Januš, rychle svítící, rychle přines ten křížový šroubovák. Ona v životě neviděla, co to je křížový šroubovák. Ona zná akorát křížovou cestu. Přinesla nůž, já vám to už bychom neměli doma nic. A najednou začala hystericky na mě křičet, aspoň to zhasni. Já vám, to je důležitý v téhle chvíli, aby to bylo zhasnutý. Proč bych to zasínal, až tě poveze záchranka, aby nemysleli, že vezou semafor. Takovýhle věci zažívám, ale teď vám řeknu vážně, ty reklamy působí na člověka. Třeba jsem napsal ty reklamu, když jsem viděl k vám, 4 jsem viděl, na těch silnicích, kdyby se udělal úroveň národa podle toho, jak se jede na silnicích, tak nemáme úroveň, hrozně žádnou nemáme. Já bych řekl, že to je trošku polpot už. Já vám, že to stačí takhle a pak už nebudou ani války. Já jsem přijel sem, byl tak šťastný, že jsem na radosti, já mám takovou radost. Ale napsal jsem Dejvolovi autohrobník má práci. Až podlnu zcela chmurnu, nalízej si vemu urnu. Tak takové věci vznikají ze smutku. Začal jsem dělat dobré skutky, aby mě Pán mu šanci dal. Bej tady do ještě chvíli, aby můj život neodval. Mám spousty hříchů, ne za stolik, abych měl tolik trápení. Tak prosím, pošli pro anděla,
ať můj svíci vymění. Já za to zkusím zapomenout na všechnu závist, která ve mně, na beznaději, co se mnou chodí, když slunce chvíli nehřeje. A taky tě prosím, Pane Bože, kdyby ten anděl svíci splet, oklikou ve mně potom k sobě, ať vidím ještě dlouho tenhle krásný svět. Já nechci, Pane, fůry peněz, jen trochu času pro své sny. Úsměvy, které potkám cestou, jsou pro mě krásný kapesní. Až pomalu se budu vznášet nad řekou, co jsem měl tak rád. Nesmíš, má lásko, pro mě plakat, až budou můj píseň hrát. Určitě jednou setkáme se v mém lese plném borovic a já ti řeknu všechna slova, co zapomněl jsem tenkrát říct.